To je to zarychlý místo, jde každou můru. To je Lílo! Kdo má na to přijel? No, mámo! Maminko, cenutno! Ríšo, to je mamka, to je Hanka! Tak, dětiši moje! Co jsem vám přivez? No, sebe jsem vám přivez! To je málo? Ne, ne, přivez jsem vám! Ríšanku, pojďte sem! Představ se! To je Ríša od nás redakce! To je Hanka! Maminko, máš tam kostýmek, máš tam obarníku! Tady je ta deska, ale co dostane táta? Co pak dostane? No! Ty se překonáváš! Teď mi to nepřišila, jak jsem chtěla. To teď, mamko, nech, podívejte se, jaký jsem vám přivez do vrůdky. Oči si necháme rovnou na stole a tady, maminko, podívej se. To je kolínská pro tebe, ale přišli to, no. Pravá chypre, a tobě, cerunko, tady zase něco jiného. Šampon, originál, Hamburg, drale. A tady k tomu ještě jako toaletní kazetku, ale podívej se, co mi dílko toto zvoní. A tady, děvenky, něco, podívejte se, ale to se opravdu podívejte. To je pro vaše mrsný jazyčky, to vám přivez taťka. No to je vzácnost. Jdeš to sehnal někde pod pultem? Prosím tě, pod pultem. Já poslan nebudu podporovat nějakýho keťase. Od čeho máme partajní Konzum, tam přece nakupuju tohle všecko za babku. A tady? Taťko, ty jsi anděl. No. Foucatej andělíček a ty běž sobě do pokoje, tam za to ubytujeme tam Ríšu. Tak jdi a vem si sebou žovku, já už ji nepotřebuju. Běž. Jo, tu kulmu na vlasu. Žovka. Co pak, stačínko? Přines dříví, musíme nahoře zatopit. Hned, stačínko. Tak co, mamko, spokojená, ale upřímně? No, tak no. Tak, Ríšo, a ke stolu. Cítíš, to už kuchyň na rendlíku prskají trnice. To bude dovolka. Maminko, tak co je s tebou? Skužej ze stolu a nos něco. Jenom se to sklidí. My nejdřív otrávíme červa. Pravá moravská slivovice. Já doufám, že se neskazili. Víš? Tak. Tak, maminko, šup. Ta je uňavá. Tak jistě dobře chutná, co? Takovouhle vozili ministrům až do Vídně. Ale to není americká žvejkačka, to musíš pít takhle. Šimi, šimi, oj, co jo, šimi ráda mám. Šimi, šimi sem, šimi, šimi tam. Šimi ráda tancuju, šimi ráda mám. Jde vám to prima, slečinko? No opravdu. No jestli chceš, tak já tě to naučím. To je na šup. Ale slečinko, čemu by mi to bylo? Já tady těžko seženu někoho do páru. No to máš pravdu. Tady chcí pes. Dobrý. Není tam moc Mariánky? Vůbec ne, to akorát. Dobrý jsou. Růžeko, dej nám pivo. Pepa ho zapomněl narazit. No co narazit, jak tak kvůli tomu my řekneme tady žízní. Já přijdu jednou za týden a není pivo, my musíme jít tak, já se z vás posadu, pojď sem. Nestačí, že jako poslanec vám se dám kufry s proviantem, přeženu pivo, já ho ještě budu narážet, že přijezdně z vás tělu, prosím tě, ať se celý nepocákám. No, já tady ve vládě mám nějaký, a tuto tu nejdej mi Vyksal Montovou, to je pěkný blbec ten tvůj brácha. To je, tak, Pepičku, kluku zlatý, kde se nám touláš, no pojďteš akorát vhod, musíš nám pomoct narazit pivo, máme žízeň, pojď. Jistá, tady neskysnu. Až budou plesy, musí mě vzít táta sebou do Prahy, do lepší společnosti. Ten, co přijel s pánem, ten je fešák. No dovol, redaktůrek. To si činí si chlebu, to víš, to je... Přijel to není jako ty piliny v Praze, že jo, Josko? No. Chlapci, berte si, odřezávejte si, odkud chcete pěkně. Myslím, že neznáme. Jo, odpuste, to je můj bratr, vede nám pilu a dřevařství, manžel na to nemá čas. Mamo, podívej se, jak jsem se napral, že jsem si musel povolit opasek. Ale no tak snad jsme doma, něco. Prosím tě, bro. A bavte se, co se nebavíte. Já nemám rád kolem stolu takovýhle kyselý ksichty. No, Josko, co ti je? Až potom. Co potom, jaký potom? Já když tak hned, co je ti? No. Zase malér zdevaří, flákají se, vymáhají si přes časy a kecají o socializaci. To máš nechat na mě. Si s nima na chvilku sednu, v hospodě něco vypijeme,
a je to v suchu. Bejvávalo. Co bejvávalo? Nemáš ponětí, jak jsou naježeny. Ale ne proti mně. Taky. A hlavně na partaje. Veřejně říkají, že vás na sjezdu pěkně zametou. To říkají. No to věřím. To by se jim vládlo. To by se jim terorizovalo a rozkrádalo. Ale tuhle kyselý hrozný, totiž žádný sjezd nebude, víš? Tato. Ale prosím tě, Růženko, to je můj člověk. A ty neboj. Ničeho se neboj, Jozífku. My držíme takhle pevně oprať a nejsme sami. Víš, koho volil prezident? No tak. Mě zajímají účetní knihy, jedeme totiž z kopce. Aha. Dobře, to by je potom Houbeles. Se zpříženil do majetku s roztrhanou zadnicí. Jo, tak takhle je to. No, ne, to nevadí. Třeba to ještě víc vykřikuj. Aspoň on ví, že já nejsem žádný zbohatlík, že mi tady nepatří ani tohleto. Že jsem obyčejný člověk z lidu. No, ulákej to na něj ještě víc. No to se teprve ukáže. No lidi, co je s vámi? Dáme si trochu muziky, ne? Taťko, teď mi nesmíš dát košem. Tobě nikdy zima, princezničko, pojď.